Taky se vám nikdy nechce, když si máte uslat postel. Jako malej jsem to nenáviděl. Přišlo mi zbytečný tu peřinu a ten polštář nějak upravovat, když si hned večer do toho zase lehnu. Když jsem potom zjistil, jaké benefity má jenom to, že si ráno ustel postel, začal jsem to dělat každé ráno. Asi teď se, ono to fungovalo. Díky tomu, že si ráno ustelete postel, se v celém dní zvýší vaše disciplína. Možná se vám to zdá zvláštní, nechte mě to vysvětlit. Disciplína se totiž promítá do všech oblastí vašeho života. Což znamená, že pokud si například mám v plánu jít zaběhat, ale potom se na to 5 minut předtím vykašlu, protože se mi nechce, moje disciplína se nesníží jenom v tom běhání, ale sníží se úplně ve všech oblastech života. V případě, že si zaběhat půjdu, i když se mi třeba nechce, potom zvýším svoji disciplínu nejen pro situace, kdy se rozhodu, jestli opravdu vyběhnu nebo ne, ale pro všechny situace v mém životě. Což znamená, pokud mám třeba nějaký úkol, bude pro mě mnohem snazší jít a opravdu ho udělat a nebudu mít takové tendence se na něj vykašlat, protože se mi zvýšila disciplína. Ráno je takový začátek vašeho dne, který vás nastartuje pro všechno, co máte pro ten den naplánované. Tím pádem, pokud se hned po probuzení na něco vykašlete, je dost možné, že se vykašlete na spoustu dalších věcí, které ten den máte naplánované, případně je odložíte na později. Pokud si ale ráno tu postel ustelete, přestože se vám třeba nechce, máte už vlastně jednu splněnou věc. Zvýšila se vám disciplína pro tento den a tak trochu jste vlastně naprogramovali svoje podvědomí, aby bylo více motivované k tomu nějaké úkoly začít a taky dokončovat. Co si teda z dnešního videa vzít? Jednoduše, začněte si slát postel. A dejte si na tom sakra záležet, protože i to, jakým způsobem to uděláte, se potom odrazí do celého vašeho dne. Děkuji za pozornost a mějte se hezky. Čau.